Jovice hledají nového kanonýra a zatím se střelecky nejvíce daří paradoxně obránci. René Vydarený se v minulém kole trefil dvakrát a prosadil se i proti Slávii. Poté, co dostal přihrávku od Rastislava Deje, krčil Miroslav Kopřiva jen bezmocně rameny. Slávisté srovnali v početní výhodě. Vladimír Růžička se parádně vymanil obráncům, předložil puk Lukáši Žejdlovi a ten propálil Jakuba Kováře. Nejzajímavějším okamžikem druhé třetiny dlouho zůstávala choreografie slavistických fanoušků, kteří o svém prezidentském kandidátovi mají jasno. Až těsně před sirénou se za domácí obranu dostal Rastislav Dej, pádu ale nedokázal vystřelit lépe. Sešívaním zahrozili hned po přestávce z přečíslení. Jan Stránský našel volného Pavla Klhůvka, ten ovšem zakončoval backendem, s čímž Jakub Kovář neměl větší problémy. Za stavu 1-1 rozhodovali o vítězi samostatné nájezdy. Hostující Aleš Kotalík na úvod mířil mimo. Lukáše Krenželoka od gólu dělili jen milimetry, trefil tyčku. Prvním úspěšným střelcem byl Tomáš Knotek a Mountfield vedl. Vladimíru Růžičkovi se srovnat nepodařilo. A tak vítězství Jihočechů potvrdil Jiří Šimánek. České Budějovice porazili Slávii 2-1 po nájezdech. Připomínka gólového úspěchu René Vydareného, který dával první gól Českých Budějovic v tomhle zápase, ale trefil se po třetí v posledních dvou utkáních. V tom předcházejícím skóroval hned dvakrát. České Budějovice vyrovnaly své osobní skóre v samostatných nájezdech na 1-1 a po pěti prohrách se konečně dočkali vítězství.